Ahoj, já jsem Vlčák a dnes vám ukážu, jak se hraje Dixit. Dixit je jednou z mých nejoblíbenějších her. Nenáhodou získala řadu těch nejvyšších ocenění. Stala se hrou roku 2010 v České republice a také získala pro mě snad to nejvyšší ocenění, tedy Spiel des Jahres, neboli hra roku 2010 v Německu. Jak vidíte, toto není krabice původní hry Dixit. Jelikož se hra líbila všem v rodině, dostal jsem k narozeninám plnohodnotné rozšíření s názvem Dixit Odyssey. Ono to není úplně tak rozšíření, jako spíše samostatně hratelná verze Dixitu, takový Dixit verze 2. Vše z obou verzí mám uloženo právě v této krabici, neboť je tato krabice připravena pro uložení všech rozšíření. Hra vyšla ve Francii v roce 2008, autorem je Juan Luis Roubera. Dixit je určen minimálně pro 3 hráče, avšak čím více hráčů, tím více zábavy. Dixit je možno hrát až v 6 hráčích. Dixit Odyssey přináší možnost hrát až ve 12 hráčích. Herní doba záleží na počtu hráčů a také na jejich rychlosti rozhodování. Odhadl bych to tak na 45 až hodinu a půl. A teď už se pojďme podívat do krabice. Tak, nejdříve sundáme víko a zde vidíme pravidla. Tady jsou samozřejmě v češtině i slovenštině a dalších světových jazycích a jsou velmi krátká na jednu stránku a dobře srozumitelná. Dále v krabici Dixit Odyssey nalezneme stupnici pro bodování. Vzadu můžeme nalézt krásné obrázky. Jak vidíte, v krabici mám karty z Dixitu i z Dixitu Odyssey a bodovací králíčky. Dixit obsahuje 6 větších králíčků a Dixit Odyssey přináší 12 králíčků pro hru 12 hráčů. Dále v původním Dixitu nalezneme tyto hlasovací žetony. Za ty léta už jsou trochu ošoupané. Hráč bude potřebovat tolik žetonů, kolik je právě hráčů. My budeme si obmlouvat hru 4 hráčů. Zbytek vrátíme do krabice. Dixit Odyssey obsahuje tyto krásné hlasovací tabulky. Když chci hlasovat například pro kartu s číslem 4, tak jednoduše zasunu kolíček do příslušné dírky. Velmi jednoduché. A nakonec tu nejdůležitější, hrací karty. Jak Dixit, tak i Dixit Odyssey obsahuje 84 velkých, krásně až pohádkově animovaných karet. Karty jsou mírně abstraktní. Zde například můžete vidět takového českého politika či nenažranou kabelku. Tak to by jako malá ukázka karet prozatím stačilo a nyní už se podíváme, jak se Dixit hraje. A nyní si představme mé spoluhráče. A je to slečna Propiska. Ta bere zelené hlasovací žetony a umístí svého králíčka na start. A dále přivítejte nůžky. S těmi jsem ještě nehrál, ale proslýchá se, že dokáží hrát velmi ostře. Ty si tedy berou červenou barvu. A dále přivítejte pana Šroubováka. S tím nerad hraju, protože mě dokáže občas pěkně vytočit. No a já si vezmu modrou barvu. Tak. A teď už můžeme rozdat karty. Pro tuto hru použiju karty z původního Dixitu. Lehce je promícháme, aby se neřeklo. A každému hráči se rozdá celkem 6 karet. V každém tahu se jeden z hráčů stává vypravěčem. Prohlédne si karty v ruce a vybere si jednu kartu, kterou následně popíše ostatní. Vypravěč může kartu popsat jakýmkoliv způsobem, třeba říct jedno slovo, větu, zarecitovat, zaspívat, udělat nějaký srandovní zvuk, představivosti se meze nekladou. Tentokrát jako vypravěč začnu já. Podívám se na své karty
a zkusím jednu popsat. Správně kartu popsat není úplně jednoduché, jelikož ostatní hráči se poté, dle mého popisu, budou tu moji kartu snažit správně určit. Pokud moji kartu neurčí žádný hráč, nebo naopak všichni hráči, kartu jsem popsal špatně, respektive příliš detailně a nezískám pak ani bod. A všichni ostatní hráči získají 2 body. Tak já si vyberu třeba tuto kartu a ostatním hráčům kartu popíšu slovy akční slevy. Protože kde jsou slevy, tam jsou vždy nějací spoluobčané, třeba i s tou holí. Své karty jsem jen pro ukázku rozprostřel na stole, ale jinak si hráči své karty navzájem neukazují. Popsanou kartu vypravěč nikomu neukazuje a položí na stůl před sebe. Ostatní hráči nyní musí vybrat jednu ze svých karet, o které si myslí, že nejlépe zobrazuje to, co vypravěč řekl. Každý se tak snaží vhodně vybranou kartou zmást soupeře a pokusit se tak, aby ostatní hlasovali právě pro jeho kartu a ne pro vypravěčovu kartu. Za každý takto získaný hlas získá onen hráč 1 bod. Každý pak vybranou kartu předá vypravěči tak, aby ji ostatní neviděli. Vypravěč všechny karty zamíchá a vyloží na stůl tak, aby na karty každý dobře viděl. Cílem hráčů je správně určit kartu vypravěče. Vezmou si tedy do ruky hlasovací žetony a vyberou žeton s číslem, které přísluší vybrané kartě. Žeton pak číslem dolů položí doprostřed stolu. Ono vždy chvíli trvá, než si hráči karty dobře prohlédnou a než se rozhodnou pro nějakou ze 3 karet, neboť pro svoji kartu hlasovat nemůžou. Jakmile jsou na stole žetony všech hráčů, až tedy na vypravěčův ten nehlasuje, vypravěč žetony otočí a přiřadí je dle čísel k jednotlivým kartám. Poté vypravěč všem prozradí, jaká byla jeho karta a začne jednotlivým hráčům rozdělovat body. Červený moji kartu správně určil, proto dostává 3 body. A já jako vypravěč také dostanu 3 body. Poté žlutý označil kartu číslo 1. Tato karta je červeného, takže ten za ní dostane o 1 bod navíc. Karta číslo 4 byla označena zeleným hráčem. Tato karta je žlutého hráče, ten tedy dostává za ní o 1 bod navíc. Tímto skončilo první kolo. Karty se odhodí a všichni si dolíznou 1 kartu, aby měli celkem 6 karet. Dalším vypravěčem je hráč po mé levici, tedy propiska. Ta vybírá kartu, umístí ji před sebe a dává ostatním nápovědu manželství. Úkolem ostatních hráčů je nyní vybrat ze své ruky kartu, která nejlépe charakterizuje manželství. No, asi to bude ta první karta. A nyní počkáme, až se ji ostatní zvolí svoji kartu a odevzdají ji vypravěči k zamíchání. Tak, co tu máme za karty? No, manželství. Vypadá jako když manželé skupují nemovitostmi, jak se tam láduje těma budovama. Dále je to košatý strom. By mohlo být. Dále je kopretina. A 4. karta je ta naše, proto hlasovat nemůžu. Takže musím vybrat 1, 2 nebo 3. Dobrá. Takže budu hlasovat pro kartu číslo 2 a svůj žeton tedy umístím doprostřed stolu a počkám zase, až ostatní odevzdají svůj hlas. Tak, všichni už odevzdali hlas a vypravěč žetony otočí a přiřadí k jednotlivým kartám. Tak, vypravěč označil svoji kartu jako kartu číslo 3, takže nikdo ji netrefil, vypravěč tedy svoji kartu popsal špatně. To znamená, že všichni až na vypravěče získávají 2 body. Já jsem si myslel, že vypravěčová karta je karta číslo 2, ale spletl jsem se. Karta číslo 2 je žlutého hráče. Ten tedy za můj hlas získává 1 bod navíc. Pro moji kartu, tedy pro kartu číslo 4, hlasoval jak žlutý, tak červený hráč.
Díky těmto hlasům nyní získávám další 2 body. Po rozdělení bodů kolo končí. Karty se odhodí a všichni si líznou 1 kartu. Nyní je vypravěčem červený hráč. Hra končí, až jeden z hráčů dosáhne 30 bodů. Dixit je v naší rodině velice oblíbená hra. Hrajeme ji, když se sjedeme na víkend k rodičům, o svátcích, ale i doma, když přijde návštěva. Líbí se mi hlavně jednoduchá pravidla, lehký průběh hry a krásné, velké animované karty. Dixit je hrou pro všechny věkové kategorie. Vždy se u ní hodně nasmějeme. Například je zajímavé sledovat třeba manželské páry, jak i po letech společného života neumí odhadnout, co si jejich druhá polovička myslí. Hru doporučuji všem. A je jedno, jestli původní Dixit nebo tento Dixit Odyssey. Vždy si můžete dokoupit další z celkem 4 rozšiřujících balíčků krásných karet, pokud se vám obrázky náhodou okoukají. Viděl jsem asi 4leté holčičky, kterým k zábavě stačilo koukat na pohádkově laděné karty a navzájem si povídat pohádky. Také můžete nechat vaše děti, aby namalovali vlastní karty a s těmi pak hrát. Nadšení dětí nezná mezí, když hrají s kartami, které sami namalovali. Jako moje maminka, která nechala dětem ve školce namalovat tyto krásné karty. No není to dost milé. Obě verze, tedy Dixit i Dixit Odyssey, můžete na internetu sehnat za cenu asi okolo 600. V kamenných obchodech čekejte maximálně do 700. Pokud ji doma ještě nemáte, tak si ji určitě kupte. Zapomeňte na nějaké Monopoly nebo Dosti a sázky. Současným hitem pro všechny generace je Dixit.